Čus. Nevím, jak to dělat. Není bábě. Jsem zpátky. Takže tady je druhý díl. Natáčím to jakože hned. Počkej, že já jsem to začala první video a teď jdu natáčet další to video. A to bude 2 minuty, cože? Lidi. Bude to na ně, bude to na 4 díly. Minimálně. Já nevím, já mám prostě blbej fotoaparát, panebože, co tam je. Tak teď se to moc rychle nezaostřelo. Ježiš, to je dál. Takhle. Takhle to přesně myslím. No a jak už tady vidíte, takže už... Je tady hrozně moc lidí. Který... Já nevěděla, že tolik lidí kouká na Hogiho, teda na Petrolexu. Já se pak musím zeptat, jak mama říká, to se Hogi nebo Petrolexo. Já mu asi budu říkat Hogi. Já se ho ještě zeptám. Já mu řeknu, Petře, jak tě vlastně říkat? Dobře, a my to tak střihnem. Teď, jo, a nechci to dělat. Tak jo, lidi, jsme zpátky. Takže jsme zpátky. Vystoupíš a je to dobře slyšet. A je tady asi 200 milion lidí, nebo kolik. Já vám to takhle ukážu. Já se obávám, že on už odešel. No tak to si já nemyslím, protože ještě tady je. Ale my hlavně nevíme, kde on má být, že jo? Já si vím už. Tam, jak je tam vždycky ta kapela. Myslíš? Jo, ona možná bude i se slzou, to taky to je taky možnost, jakože. Ne, je to možnost. Možnost Počkej, je právě. My jsme jeho hosti na videu a on je nás host na videu. my ho asi budeme točit i on nás. Ok. Mně to jakože nevadí. Co? Mně to taky se zajímá, kde je. Mám ponožky v sandálích, to je to. Takže je viděla, je nová moda. Jo. Já že nedělám reklamu. Ale jsou tu spinry i taky. Už jich tolik je, že není.